To je čistě materie soukromoprávní. Nás ve správním právu zajímá otázka, jak moc se do tohoto vztahu projeví případná skutečnost, že tím škůdcem nebude osoba soukromého práva, ale že jim bude veřejná moc. Ve správním právu především tedy veřejná správa. Jak moc se do té struktury toho odpovědnostního vztahu promítne fakt, že ten škůdce tu škodu způsobil v rámci ústředním správním úřadem bude Český úřad zeměměřický a katastrální a tak podobně. To znamená, obracíme se na ten ústřední správní úřad, v jehož sféře věcné působnosti ke vzniku té škody došlo. Pokud bychom ten úřad nebyli schopni zjistit, tak zákon zakládá jakousi zbytkovou působnost pro ministerstvo financí. Tedy nelze-li to jednoznačně určit, který úřad je tady ten věcně příslušný podle kompetenčního zákona a zvláštních zákonů, pak se obrátíme na ministerstvo financí, protože nám prostě a jednoduše jde o peníze. Zvláštní úpravu pak najdeme pro potřeby v té sféře k té škodě dojít může a je třeba vědět, že tady existuje ještě nějaká jiná, je otázka, jestli zvláštní, ale každopádně jiná právní úprava, než je pouze ten zákon 82/98. No a v neposlední řadě pak nelze pominout ani specifické vztahy odpovědnostního charakteru vznikající ve sféře veřejné správy, ale nikoli za její nezákonnou činnost, ale za činnost zákonnou. Veřejná správa samozřejmě odpovídá za škodu i v případě, že postupuje podle zákona, ale ten postup prostě ve sféře toho adresáta vyvolává ten škodní následek. A tady můžeme hovořit o celé